Dobře, tak připravil jsem se celý den a papíry, tady mám notičky, tady mám připravený. Byla to roura, byl to krásný gól a uvidíme, jak se s tím Bělorusové teďka vypořádají hnedka ze začátku. Vidíme, že Jurčo je otevřený, teče krev, takže uvidíme, jak to rozhodčí vyhodnotí, ale podle mě tohle bohužel, nebo bohu dík, byl čistý zákrok. Dominiku, děkuju za spolupráci. Já děkuju, pane Záruba. Už zase, pane Záruba, dobře. No, já si to furt pletu, to víte, jak to.